Ale tož toto kurva ne! Hráli jsme proti Spartě a prohráli jsme, kurva. Sám to můžu vysrať. Však jsem tam měl hrát já. Dokonce aj místo obrany. Ale jakýsi debil Pakistánec mě předběh. Já jsem tam měl hrát. A nikdo jiný by ho svalil. Hajzle jedno z kurveného, spíčeného. Hovado jedno. No ale pane, on se stejně hlásil dřív. Vy jste se hlásil, kde si gaž... Včera jste se hlásil. Ale mně to je úplně jedno, mě jde o ten princip skurvený jeden. 3 dny před zápasem jsem tam přijel se svým tramantem. A 1 minutu před zápasem jsem se ptal trenéra, toho pošukuje, jestli můžu konečně hrát. Řekl, že ne. Však počkaj, já si tě najdu ty. Jeden. A potom minutu před zápasem mě ještě do six choval na záchod. Ale to se neví, kdo to byl. Co zas chceš? Máš ten úkol do matiky? Nemám. A jestli o tom víš, tak zítra píšem písemku z chemie. Já tu rovnicu nechápu ani za hovno, nebo co to je, já nevím, jestli to je trojčlenka, nebo do jakého psí hovna to spadlo. Tomáš, no já to teď nechápu. No, jdeš na to, lolko? Nejdu nic hrát, mám zaracha. To je debil, on má zaracha. No, to je jedno, víš co jsem zjistil? Hurtík od tebe chce nové náramky od CZC, ty bílé. Už jsem mu říkal, že se od CZC náramky nedělají. Ani od Alzy. Ty vole, ani od Alzy? Tak ten tě zabije. No nic, čus.